Ahoj, vítejte zpátky u Božiču Zoomýtu. Dneska se podíváme na jednoho z nejrostomilejších obyvateľov zoologických zahrad, na pandu červenou. Možná ste slyšeli, že dostala svoje pojmenování proto, že je blízka příbuzná s pandou veľkou. Dávalo by to smysl. Obě jedí bambus, obě dvě se jmenují panda, tak jsou asi příbuzné. Ale co myslíte? Je panda červená doopravdy malá sestra pandy veľké? Je to mýtus nebo fakt? Historicky se dlouho nevědělo, kam vlastně pandu červenou zařadit. Chvíli byla považována za medvěda, chvíli za mývala, chvíli za příbuznou pandy velké. A chvíli klidně za vlastně unikátní větev. A víte co? Nakonec se ukázalo, že pravdu měla ta poslední možnost. Panda červená vypadá jako takový malý roztomilý medvídek. Ve skutečnosti ale patří do vlastní čeledi Ailuridae, to znamená pandy malé. Je to jediný žijící zástupce tohleto čeledi, čili je to takový evoluční solitér. A proč se tedy jmenuje panda? Protože slovo panda pochází z nepálštiny ponia, což znamená ten, kdo jí bambus. Co je společný znak obou pand? Že se živí bambusem. Zajímavé je, že jako panda byl poprvé označován právě tento druh. Mnohem později bylo toto jméno přeneseno na pandu velkou. A i způsob, jakým jedí bambus, je podobný. Jak panda velká, tak panda červená mají takzvaný falešný palec. Ten se jim vyvinul ze zápěstí. Pořád to neznamená, že by byly příbuzné. Jde o příklad konvergentní evoluce. To znamená, že zvířata, která se vyvíjejí pod podobnými selekčními tlaky, jako je prostředí nebo styl života, tak pak na základě toho vypadají obdobně. Tak jak to je? Je panda červená menší příbuzná pandy velké? Ne, je to mýtus. Panda červená dokonce své pojmenování dostala dřív než panda velká. Co obě dvě spojuje, je chuť na bambus a obří roztomilost. Máte další zoomýtus, který bychom měli zbožit? Napište nám ho do komentářů a nezapomeňte nás sledovat. My se příště podíváme na to, jestli je pravda, že voci loví pro zábavu a zabíjejí víc, než sežerou.